Si ukážeme nastavení displeje, tak se na to pojďme podívat. Takže koloběžku si zapneme. Vidíte uvítací logo. A pak takovýhle krásný displej. Tak, tady si vlastně můžete nastavit rychlostní módy rovnou. Plus, minus. Koloběžku, když vlastně zapnete, tak po každý se vám zapne vlastně single motor. Jo, takže musíte podržet tlačítko plus chvilku a skočí vám to na dual. Tlačítkem M si můžete vlastně přepínat dole na displeji nastavení, vlastně vidíte nastavení kontrolerů. Jestli je tam nějaká chyba, kolik aktuálně teče ampér, teploty kontrolerů a jestli vlastně běží přední, zadní motor, kontroler, jo, lomeno kontroler. Když si to přepnete zpátky, tak vidíte vlastně, kolik jste ujeli, trip, průměrná rychlost, maximální rychlost. Zase tlačítkem M, když podržíte, tak nulujete vlastně tyhle ty veškeré informace, jenom tím to vlastně potvrdíte, vynulováno. Koloběžka nejde nastavit prostě za jízdy. Když prostě zastavíte a chcete si prostě změnit třeba aktuální režim 5, tak to bohužel nejde. Koloběžku musíte vypnout. Tak, znovu zapnete a máte, při zapnutém displeji máte 4 vteřiny na to, abyste se dostali do podmenu, na nastavení. Podržíte tlačítko M a jste vlastně v podnastavení vlastně té koloběžky. Tady vidíte kilometry lomeno míle, nastavení hodin, jaký máte vlastně režim daný. Za kdo se koloběžka má vypnout, nastavení hesla, informace o softwaru a tady máte vlastně podmenu na nastavení vlastně těchto režimů, jednička, dvojka, pět až pětka. Ale problém je v tom, že vy nemůžete do toho menu vlíst, aniž byste nezadali heslo. Jo, takže teďka to vlastně nepůjde, teďka se tam nedostanete. Tudíž musíte jít do hesla, potvrdit tady vlastně, aby se vám při zapnutí koloběžky to heslo tam zobrazovalo. To je OK. Jdete úplně pryč. A teďka, když koloběžku vypnete, znova zapnete, takže se vlastně musíte proklikat, abyste se dostali na hlavní displej. Teďka podržíte tlačítko zase M a dostanete se do úplně podmenu. Potvrdíte zadaný PIN vámi, tak a jste vlastně v nastavení kompletní té koloběžky. Jo, velikost kol, jaký to má mít maximální výkon, ABS zaplý, odraz z nuly, tempomat, kdy se vám vlastně kontrolery vypíná při jaký kritický teplotě, jakou máte voltáž toho systému a kdy koloběžka vlastně bude vypínat. A teď se dostanete na ty mody samotný nastavení. Zvolíte si třeba první a můžete si ho samostatně prostě upravovat. Jo, přední, zadní kontroler, lomeno motor a dáte si tam kolik vlastně, až myslím, že 35 ampér by tam mělo jít. 30, takhle. Potvrdíte, jdete zpět a máte uloženo. A je to. Režim číslo 1 je de facto nastavený. Když jsme si nastavili heslo, tak při každém zapnutí koloběžky musíte to heslo zadat, aby vám ho nikdo neukradl, aby vás nikdo neoděl. Co děláš, Peťo? Kam jdeš? Neutíkej mi s tím! A vidíte? A má z toho maximálně šlapací odrážecí koloběžku. No, kam utíkáš? Já jdu spát. Takže páčka plynu nefunguje. Páčka plynu je vypnutá. Takže vlastně zadáte si požadané heslo, teďka jsou 4 nuly, jenom to proklikáte a jste. A teď jako majitel můžeš odjet. Teď už ti to ukradnu.